Západ Prahy je domovem mnoha nákupních středisek. Ať už obchodní centrum Šestka v těsné blízkosti letiště, nebo Jiviny s velkoobchodem Hornbach a dalšími menšími provozy. Ovšem zcela nejvíce mezi nimi vyniká Zličín. Gigantická IKEA a obrovské Tesco, doplněné obchodním centrem Metropole, jsou cílem tisíců návštěvníků každým dnem a mezi nimi krásně vyniká hypermarket Globus nad údolím Motolského potoka. Nicméně tato oblast nebyla vždy obchodně zaměřená. Ještě v 70. letech 20. století se zde rozléhala velká zahrádkářská kolonie, jejíž úplně nejmenší zbytky je stále možné vidět za mnou. Ale pak se na přelomu desetiletí rozhodl státní podnik ČKD zde vybudovat nový závod, který by mohl odlehčit tomu smíchovskému. K jeho otevření došlo v roce 1989. V 90. letech zažil závod největší rozkvět, kdy sem byly přestěhovány veškeré divize ze smíchovské ČKD, která zde působila až donedávna, dokud všechny haly nekoupil Siemens, který zde spolu s dalšími firmami působí dodnes. Haly byly i jedním z důvodů, proč se zrovna sem do těchto končin prodloužilo v roce 1994 metro B. Vzhledem k tomu, že se nacházíme u křižovatky Pražského okruhu a dálnice D5, bylo toto místo velmi dobře dostupné, čehož využili i obchodní řetězce a začala zde růst obchodní centra, z nichž první IKEA otevřela své dveře zákazníkům v roce 1998. My tu ovšem nejsme kvůli IKEA. Náš bod zájmu je hypermarket Globus, který je jedním z prvních objednatelů nákupních linek v Praze. Zde se na ní vystřídalo mnoho zajímavých dopravců, například nechvalně proslulý Hotliner s autobusy Mercedes-Benz nebo královodvorský Probobus. K této lince pak přibyla i nová 130, vedoucí odtud na Barrandov, což už pomohlo mírnému odlivu cestujících z nákupních autobusů. A posledním hřebem do rakve bylo prodloužení trasy linky 246 ze Stodůlek až tudy na Zličín. Hoďme ale linkové vedení i historii za hlavu a pojďme se podívat raději přímo na zastávku s názvem Obchodní centrum Sárska. Důvodem tohoto zvláštního pojmenování je zabrání jména obchodní centrum Zličín tím, co je na druhé straně rozvadovské spojky, právě u IKEA. Proto bylo zde místo místopisného označení použit název ulice. Ale zpět k zastávce. Ta je tvořena dvojicí nástupišť umístěných proti sobě, mezi kterými je ovšem trochu komplikovaný přestup. Pokud nechceme přebíhat silnici, musíme projít nejprve podzemní garáží, potom využít přechod a pak se vrátit celou stejnou vzdálenost zpět. Což ovšem většina cestujících využívá tu možnost přebíhání silnice. Když už se na druhé nástupiště dostaneme, přivítá nás nová moderní nástupní hrana, obklopená zelení a doplněná lavičkami a zavřenými vrátky. Není divu, že vypadá tak nově, když bylo zřízeno teprve v roce 2019. Ovšem, bohužel, zde musím vytknout absenci přístřešku, přestože většina cestujících jezdí právě odtud na metro a také by se zde hodil koš nebo jakákoliv alternativa k němu, aby cestující nemuseli házet odpadky do stráně. Protější nástupiště může svou výbavou naopak překvapit. Nalezneme zde totiž kromě zeleně i zelený přístřešek, barva Globusu s černými sedačkami, dále automat na jízdenky, popelnici a osvětlení, takže se není třeba bát temnoty. Zde se ovšem musím pozastavit nad využitím, protože odtud jezdí linky jen na metro Stodůlky nebo na přestupní bod Bavorská, což není moc oblíbená destinace. Většina cestujících volí raději častější spojení na opačnou stranu. Důvod, proč je zrovna zde vybavení tak hojné, je opět historický, neboť původní nákupní linka byla polaokružní a zastavovala pouze v zastávce v tomto směru a poté se obracela hned na Zličín. Opatření s ukončením spojů zde vzniklo až právě po zrušení linky. A ačkoliv z nástupiště nejezdí autobus na Zličín už několik let, stále se sem tam najde někdo, kdo zde na autobus čeká. V lepším případě tak prozře, když přijede vozidlo na druhé nástupiště, ale v horším případě ho čeká výlet na Stodůlky či neuvědomeného návštěvníka i na Barrandov nebo na Zbraslav. I když se zastávka může zdát zmatečná, okolí až tak zmatečné není. Navštívit můžeme například malebné údolí Motolského potoka s veřejným tábořištěm, malými rybníčky či vlaky na přilehlé zkušební trati metra, která po okraji údolí vede směrem ke Zličínskému nádraží. Alternativou pak může být ještě malá zástavba pod druhým nejvyšším vrcholem Prahy Kopaninou, dříve patřícího pod Stodůlky, kam vedla ještě nedávno přímá silnice od Zličína, která byla ovšem rozpojena rozvadovskou spojkou a od té doby je napojena na Sárskou ulici u Globusu. Zajímavostí o výstavbě rychlostní silnice ovšem bylo dost, takže si to všechno shrňme. Zastávka obchodní centrum Sárska i oblast okolo ní
se pyšní velice zajímavou historií, a tak i přes strohé vybavení jednoho z nástupišť si zaslouží krásných 69%.